Woodstock, maják ekologické klima architektury. Od listnatých dřevin k budově se standardem podle Minergie P. 12. ledna 2010 spolková prezidentka Doris Leuthardová zahajuje veletrh Swissbau v Bazileji a vydává se na prohlídku budovy Woodstock na veletržním náměstí. Architekt Felix Knobel, organizátor a tvůrce Rudy Tobler a Franz Bejeler z Minergie informují Doris Leuthardovou o důležitých detailech Woodstocku. Poprvé byla ve Švýcarsku nosná konstrukce vícepatrové budovy zkonstruována z domácího bukového dřeva. Woodstock je majákem takzvané klima architektury. Aktivní a pasivní využití sluneční energie, optimálně izolovaný plášť budovy, transparentní fasádní prvky, optimalizovaný uživatelský komfort s přívětivým klima ve standardu Minergie P. To jsou jen některá fakta k této mimořádné stavbě, která na spolkovou prezidentku Doris Leuthardovou učinila velký dojem. Proces vzniku. Rudy Tobler a Felix Knobel přitom mysleli také na známý rokový festival z roku 1969, který byl symbolem společenských změn. A Woodstock 2010 v Bazileji chce být událostí, která znamená změnu znamením pro budoucí ekologickou klimaarchitekturu. Woodstock má připomínat, že nejen ve Švýcarsku je v bohaté míře k dispozici obnovitelný stavební materiál a jeho využití lze optimalizovat. Spolkový úřad pro životní prostředí, takzvaný BAFU, podporuje v rámci svých programů intenzivnější využití a zpracování listnatých dřevin ze švýcarských lesů a významně podpořil i tento projekt Woodstock. Buk je nejrozšířenější dřevinou ve Švýcarsku a používá se zejména pro výrobu podlahových krytin a nábytku. Aby však bylo zaručeno trvale udržitelné obhospodařování našich lesů, bude do budoucna stoupat poptávka po využití, které nám ukazuje právě Woodstock. Požadavek byl jasně definován. Buk jako stavební dřevo. V úzké spolupráci s inženýrem Hermanem Blumerem vznikl zcela nový koncept nosné masivní bukové konstrukce a nosný, napříč položený stropní rastr. Firma Kaufmann Holz und Bau AG z Valbachu proměnila tento koncept ve skutečnost. Veškeré důležité prvky a díly této unikátní dřevostavby byly jako prefabrikované elementy. Firma Kaufmann Holz und Bau zajistila nejen výrobu základních stavebních kamenů objektu, ale i montáž budovy Woodstocku na veletržním náměstí. Velice zajímavou informací je, že stavebník měl na to pouze několik dnů. Severní a západní fasáda Woodstocku je vyrobena z elementů, kde vertikálně vrstvené bukové fošny vytvářejí nosnou masu pro přenos svislého zatížení. Nosná buková vrstva je opatřena rounem a izolačními rohožemi, které tvoří izolační vrstvu. Aplikovaný kastlíkový systém větrané fasády plní funkci ochranné vrstvy a zároveň zajišťuje nosnou funkci pro upevnění fotovoltaických panelů. Variantou je zelená fasáda s osázenými keři a dřevinami. Struktura východní fasády je definována staticky nosnou vrstvou z bukových fošen v kombinaci nosných prvků vyrobených z dřevotřískových desek Homogen 80. Uvolněný styl a ladný tvar nosných prvků z Homogen 80 dává východní fasádě dynamiku a vytváří zajímavou hru světla. Tento efekt je dán aplikací termodynamického pláště budovy, který tvoří materiál na bázi transparentní izolace. Strop nad přízemím je kazetový. Hlavním nosným prvkem je systém křížem probíhajících nosníků, který je v nosné vrstvě vyroben z buku. Konstrukce stropu je z několika vrstev. Prostor ve stropě pro vedení instalací je vyroben z konstrukčního dřeva.
Vložené vrstvy sádrovláknitých desek, za prvé vrstva vložená mezi nosné kazety a za druhé podlahová vrstva, vytvářejí z tohoto stropu mnohostranně použitelnou konstrukci více podlažních dřevostaveb. Na realizaci se významnou měrou podílel Novatop, stavební systém ze dřeva, vyráběný v České republice. Strop nad prvním nadzemním podlažím a střecha jsou z flexibilních velkoplošných panelů Novatop Elements. Stropní panely jsou vyplněny speciální vápencovou drtí pro snížení šíření hluku. Všechny nosné vnitřní příčky i opláštění budovy jsou z masivních celodřevěných panelů Novatop Solid a navíc v pohledové kvalitě smrkového dřeva. Obrovskou výhodou systému Novatop je velmi rychlá a přesná montáž. Také uvnitř budovy bylo použito dřevo. Schodiště, podlahy, dveře, vybavení, to vše ukazuje na všestrannost tohoto ekologického stavebního materiálu, kterého je dostatek. Ve Woodstocku se lze setkat i s mnoha jinými novinkami. Robustní dřevěná okna, odolávající povětrnostním podmínkám a hnilobě, odpovídající standardu Minergie, izolační desky z minerální vlny, kombinované se superizolačním rounem na bázi aeroshell, high-tech fasádní prvky, trvanlivé dřevěné modifikované desky s lehkou konstrukcí, nejmodernější technologie vytápění místností, chladící konvektory, závěsy a markýzy s centrálním ovládáním, které mají dlouhou životnost a jsou odolné proti vlivům počasí. LED osvětlení, které zde bylo poprvé ve Švýcarsku použito pro celou budovu, flexibilní fotovoltaický systém Prise Soleil, který byl vyvinut zvlášť pro Woodstock a mnoho jiných špičkových technologií. Všechny tyto novinky ve Woodstocku dokazují, že stavebnictví může a musí velkou měrou přispět k ochraně klimatu. Woodstock byl vyznamenán certifikátem Minergie P. Tento standard má velmi vysoké požadavky na svébytný koncept budovy s nejnižší spotřebou energie. Woodstock byl hlavní atrakcí na veletrhu Swissbau 2010. S hrdostí proto mohl Max Kaufmann z firmy Kaufmann Holz und Bau AG první den veletrhu Swissbau budovu Woodstock pokřtít. Woodstock, ein